Takže ahoj, vy jste si hodně psali na Asku, vlastně na našem společném Asku, aby jsme o sobě vlastně řekli pár faktů. A já jsem se rozhodla, že dělám na YouTube, abych to pořád nemusela dělat na Asku, když jste na to pořád ptali. No a já teda začnu, řeknu o ní 10 faktů, potom ona řekne o ní 10 faktů. Takže jmenuje se Natalie Victorová, je 14 let, je nejkrásnější, její nejbarva je zelená žlutá, je strašně chytrá, 10. března jí bylo 15 let, je vyšší než já, asi o pár centimetrů, chodí se mnou často ven, hlavně o prázdninách. Její oblíbený film, vlastně komedie, jsou Bastardi a poslední fakt je nejhodnější. Tak to je Kristýna Kortyšová, je jí 14 let, její nejoblíbenější barva je modrá, nesnáší učení, má krásné velké hnědé oči, chodí se mnou do třídy, měla hodně kluků, s jedním klukem dokonce jsem chtěla chodit i já, má krásné řasy, chodíme spolu často ven a hodně lidí nám říká, že máme stejný hlas. Všechno? Já to Ahoj. Ahoj.